Oni ti zombici budou vlastně lítat, že? To stojí 5 kilo. Já nemám. Už na druhé straně to mrtvolnice. Já nemám peníze. Tady je chodce, pojď za mnou. Už jdu. Pátky na vede. Dělej, když tu bude ten buzerán. No tady ještě nebude, myslím. Kde? Ty lítá. Já si jdu pro zbraň. Já jsem si neměl pro brokovnicu. Juuu, jak vypadám, proleď se taky. Piča. Koukej na mě, jo? Oh, shit. Hej, tady je to, medvídek. Ale zavřený. Piča, už je tady ten D. A co on dělá? On tě portne, to je jak ten doktůrek. Jo, no, a bez zbraně, že? Ne, tady máš toho, to blítí, ale nevím, co to je. To stojí 15, to si koupím, ale až bude mít kole. Piča, nelítej kolem mě, ten buzera nejde k nám. Já musím jít dopravit, já musím natáhnout sem. Mě občas nebo... bývají, tady ty má dveřma, ty buzeranky. Tak to myslím zombie. Já vím. Díky bohu, že ten borec chodí tak pomalu. Další kolo a on je tady furt? Jo, on je tady, bude pořád. Jo? Jo. Pořád! Já si jdu koupit M14, co? A mrdě! Já tady potnu? Ne. Tady taky medvídej, ty se hlavou no. Já jsem tady dole, jo, ty mám, jo. Dobrý vědět, nezvládám. A tě neportne ta kurva. A jsi bez zbraně? Ne, on tě jenom portne a jsi úplně jak po kraji vyhnutí. Jo, máme dřečo. Jdem kuchat. Tady je hajzle, co? Hajzle, jo, se slyšel. Dávaj bacha na ty dveře, když prochází, oni tam občas jsou dveře k nasakování ty zombie. Já to vím. Vždycky si týkám nic a nic. Hej, musíme najít, tady jsou dveře další, máme koupit? Já nevím, jestli chceš, jo, tak půjdem. Tak to jde na. Já chci najít toho... Zedničku. Tady je za zbraň, sapi. Hej, oca se nedostaneme, ale když sem přijde ten hajzl, takže jdem pryč, ne? Počkej, já si kouknu, tady jsem myslím, že nejsem. Pomoc! A tady jsou dveře. Tak je... Musím se pojď, dělej. Jsi koupil? Jo. Tady je něco, ukáž. Power first. Musím někde najít akci, no. A patíš to? Jo. Ty vole, jak lítají, to se mi líbí, to nemá chybu. A tím budeš utíkat pořád. Pojď, otevřeš to, další dveře. Proč neotevřeš? Protože tu máš víc. Po 400. Ale i to stačí. Kde je medvídek? Medvídku. Jdem dál, pojď. Kurňa! Pomoc! On přede mnou skočil ze stropu. Pohni. Piča vole, kde to jsme? Kurva, jaký bordel velký. A kde je medicína? Piču, jenom tady lezou ze země. Kurva, já vám můžem tu brokovnici. Piča, oni jsou rychlí. Vyskáčem. Pomoc! Zezadu. Ale já tady mám svých problémů, na to ani skákají buzeranti.
Já jsem si všiml. Papa, jdi zpátky. Jeden se plazí, já ji nechám, jo? Piča, kolem nich sprintuju furt. Tak pojď za mnou. A pojď se, já nechám toho jednoho. Ty vole! Oni jsou všude. Tak toho co leží? Náboje. Mě občas sere, že nadletím, když střílím po někom, nebo něco. To by to další zbraň, vole. Tady byla někde, na tak úplně. Kde byla piče? Nevím, takže nejsou další dveře. O, oh, brokovnice! Která? Piče, to je dobrá, tady. Jo, už jdu a opravuju. Kde? Tady někdy zaplutí power, F-kem. No tady, power! Nějaký dveře tady nejsou, tady jsou dveře. Ne, tady jsou schody. Ne, no, ne. Co za tebou? Já na ně nemám. Taky ne. Nech mi ho. Nemám na... Přebitý! Střílej ty! Otevřel jsem. Nejsme zase na začátku, ne. Ne, tohle je to jiný. Schody! Jo. Hej, Mimino! A zmizlo! On se portuje! Aaaa, další. Stojí, vysvítavku! Pičo! Pičo, pomoct! On skočil ze zhora! Ty vole! Mazec ale!